No tak k tomu portrétu. Tak k tomu portrétu bych chtěl říct toko, že mě zaujal ten opak tejto ženy, která se jmenuje paní Šťastná, ale přitom její život celý byl velmi, velmi nešťastný, co je vidět, myslím, na tom výzoru té ženy. A to mě nejvíc zaujalo. Není to grafika, ale je to perokresba. Je to kresba vlastně. Takže je to originál a ona nám seděla jako model na akademii a prostě nikdo ji nechtěl kreslit, ale mě se právě, jsem se tak zaměřil na to její jméno a opak, že ona šťastná v životě nebyla. Vůbec. A takže jsem se pokusil tu nešťastnost, která byla v jejím celém životě, co mě vypravovala trošku, ona jinak nebyla vůbec dílná, protože byla tím životem úplně ubitá. Ale nějaké takové věci jsem z ní dostal, že mi vyprávěla. Takže na základě toho jsem mohl tento portrét udělat. Tak to by bylo k tomuto portrétu. Dal jsem ho sem do galerie, protože je to taková zajímavá věc, že to není něco líbivého, ale má to obrovský význam právě toho protikladu jména a jejího života.